Záběry, které právě sledujete, pochází z nového krátkometrážního filmu dětské televize s názvem Obrázky z Vajglů. Ten bude mít premiéru již 11. března v multikině Cinestar v Liberci. O vzniku celého projektu a průběhu realizace nám podrobnosti prozradí dvě nejdůležitější osoby filmového štábu, režisér a kameraman. Tak za mnou se nachází logo reklamní agentury, která stojí v pozadí celého příběhu Obrázky z Vajglů. Tato agentura koupila anonymní město, v kterém se celý příběh odehrává a na jeho obyvatelích testuje manipulační techniky, různé reklamní strategie a tak. To důležitý v tom příběhu je vztah a postoj těch dvou hlavních hrdinů, kteří jsou zavřený v tom ústavu. Máme tam motivy nějakého odboje a ve výsledku to hlavní téma uváděný je moc mass médií. Rozhodli jsme se celý film situovat do pokud možno opuštěných zašlých exteriérů, které jsme našli na papírovém nebo v okolí papírového náměstí v Liberci a v areálu Intex ve Vratislavicích nad Nisou, kde se rovněž točily veškeré exteriéry. A celkově vizuálně jsme se to snažili pojmout, aby hodně vyniklo prostředí, v kterém se to odehrává, takže určitě se ve filmu objevují i detailní záběry, ale spíš jsme všechno brali z nějakých celků nebo polodetailů, aby prostě vyniklo to okolí, aby ty postavy byly neustále zasazeny v tom prostředí. A komparzistů jsme měli kolem 80 lidí, ale ve výsledku ten film je obrovský právě díky těm komparzistům. Vlastně od srpna tím projektem žijeme. Premiéra je kvůli obrovskému zájmu již vyprodána, takže vás zvu na promítání, které proběhne 16. března v 8 hodin večer v kině Lípa. Josef Slabý, Genus Plus.